Tento pořad vám přináší fulltiltpoker.net. Televize Nova uvádí Face the Pro. 64 hráčů. Přes 100 000 eur. Středo-východoevropský turnaj z Budapešti. Face the Pro. Vítejte u obrazovek z Budapešti, vás zdraví Zdeněk Podhůrský, je tu opět Face the Pro. Dnes nás ovšem čekají poslední 3 heads-upy tohoto turnaje. Z minulého velkého finále, ve kterém se sešlo 8 dosavadních vítězů freezeoutů, máme 3 hrdiny. 3 hráče, kteří usednou proti legendě pokru, proti světové špičce, 4násobnému držiteli náramku WPT Gasu Hansenovi. A budou hrát o velké částky. Polský hráč Andřej Vicak bude hrát o 20 000 eur. Slovenský hráč Tomáš Jevický o 40 000 a o tu nejvyšší částku bude hrát Bulhar Martin Dimitrov o rovných 100 000 eur. A my budeme přitom. Šanca poraziť Gasa je 50/50%, pretože kým sa nerozdajú karty, tak 50/50, ale tá samozrejme jeho profesionalita mu dodáva ďalších 45%, takže 5% mojich a 95% jeho. Myslím si, že Gas nemá špeciálnu stratégiu na dnešný heads-up, že bude hrať úplne normálne ako vždy. Gas, dneska ťa naozaj potrápim. Polský hráč si nevedl špatně, ale na dánskou legendu jeho hra nestačila. U stolu už ale sedí Tomáš Jevický, hráč ze Slovenska. Během turnaje předvedl parádní kousky. Dokáže porazit světovou hvězdu. A druhý heads-up tohoto finále Face the Pro. Dánsko versus Slovensko. Gas Hansen versus Tomáš Jevický. No, uvidíme, jak si povede Tomáš Jevický. Ten první heads-up vyšel Gasu Hansenovi. Poměrně šťastně, nutno dodat. Ano, jenomže i to je součást pokru. Samozřejmě to štěstí tam hraje roli, i to Gas Hansen samozřejmě ví. On ví, že tu poslední handu měl zahodit, měl si počkat na lepší kombinaci, ale rozhodl se dorovnat. Na druhou stranu díky svým zkušenostem měl v ten okamžik víc žetonů a nemohl vypadnout. Ano, je to tak, o tom ty heads-upy přesně jsou. Jevický se rozhodl v prvním handu hned re-raisenout Gase Hansena s kombinací SO7, aby Gas Hansen věděl, na čem je. Že tohle nebude taková legrace. A Gas Hansen, tomu se udělalo horko asi z toho re-raisu. Sundává si sako s nálepkou sponzora, ale má samozřejmě pod tím i košili, kde má další nálepku sponzora, takže nic se neděje. Ano, bílá košile je v podstatě pracovní oděv Gase Hansena, spoustu velkých turnajů v téhle košili odehrál. No, pokud si chcete zahrát s Gasem Hansenem, v Praze se určitě objeví na nějakém velkém turnaji do konce roku. Akorát je to velice těžké. Já jsem ho tam viděl před 3 lety hrát a on vydrží v těch turnajích kolem 15-20 minut. Pak odchází na hotelový pokoj hrát online. A buď hraje vysokou cash game, nebo hraje rovnou se přesouvá na internet. Jevický má trefený vyšší pár a okamžitě rejzuje. Jevický nastoupil s jasnou strategií. Rejzovat a re-rejzovat Gase Hansena, nedat mu vůbec prostor pro hru, žádné kolování, žádné pojďme se podívat, co bude další karta. A Jevický ukázal i Gasu Hansenovi, že to měl a že se ho nebojí. Na dnešný heads-up mám stratégiu nastaviť Gasovi zrkadlo, to znamená, budem sa snažiť hrať presne tak, ako hraje on. No a Tomáš Jevický, vidíte, ujal se vedení z čerstva. No, ta převaha je zatím minimální. Je to 6200 žetonech ku 5800. Gas Hansen plus ESO plus button rovná se race. A Tomáš Jevický má dvojky. No a co uděláte s dvojkami ve heads-upu? Já bych dal rovnou all-in, určitě Gasu Hansenovi.
1050 je re-race Jevického. A vidíte, že já bych proti Gasu Hansenovi asi jiná možnost není, než to s ním hrát takhle. Dávat mu velké re-racy a od nějakého 4. levelu rovnou all-iny. Vůbec ho nepustit ke hře na flopu, protože tam vás na 90% někde uhraje. Tam si vás dá jako malinu, ano. Přesně. Takže Jevický zvolil dobrou strategii. Zatím. Uvidíme, jestli ho strach nezastaví. Hansen naproti tomu se drží toho, co hrál v tom prvním heads-upu. To znamená, hraje trpělivě. Kóly a malé rejzy, ano. To je přesně hra pro Gase Hansena a potom se mu stane, že ho Jevický kólne s takovouhle kartou a když se to otočí špatně, může Jevický rovnou skončit, protože on ty kombinace pak těžko se to zahazuje. No, na flopu Jack 6-5 nemá nikdo nic, lepší je Gus Hansen, který si určitě něco málo vsadí. Uvidíme kolik. 125, tady přesně polovinu potu. Hráč 2 má kombinaci King High a už teď Gus Hansen ví, že je s tím SO High lepší. Řekl bych, že naprostým základem pokru je, že blafovat se dá jenom proti lepším hráčům. To znamená, Jevický může ublafovat Gase Hansena, ale Gus Hansen Jevického v podstatě ublafovat nemůže. Jevický dorovnal a byl odměněn. Má šanci na postupku, pokud přijde sedmička nebo dvojka, bude mít Jevický postupku na tu trojku. Texas Hold'emu můžete použít 2 karty z ruky, 1 nebo i žádnou. A Jevický z první nahazuje 2000 do potu, v kterém je asi 500 v žetonech. A Hansen zahodí. Hansen musí zahodit. A vidíte, že ty Hansen už toho má dost. Přesně, ty legrácky, které probíhaly v tom prvním heads-upu, jsou najednou pryč, žádné povídání. Jevický se rozhodl do Dána zakousnout a toho to přestává bavit. To je vidět.